Ahoj, vítám vás u předposledního vánočního videa. V tomto videu vám ukážu, jak si vyrobit tento jednoduchý věnec na dveře. Z kartonu nebo z lepenky si za pomocí dvou různě velkých talířů udělám věnec. Nastříhám si dlouhé proužky balícího papíru a začnu je omotávat kolem lepenky. Začátek a konec proužků přelepuju pomocí oboustranné lepící pásky. Když máme celý věnec oblepený, připravíme si červené líko. To budu opět obhlazovat po celém věnci. Můžete to dělat buď to rovnoměrně, anebo nerovnoměrně samozřejmě. Líko přichycuju pomocí malířský papírový pásky. Zíka jsem se ještě vyrobila velkou mašli, tu přichytím pomocí tamné pistole. Tamná pistole mě hodně pomohla s aranžováním mašle, aby vypadala podle mých představ. Nakonec jsem přilepila tyto červené kuličky, které jsem si nastříhala z girlandy na stromeček. A teď stačí už jen přidat poutko z líka a zavěsit na dveře. Doufám, že se vám video líbilo a přeji vám krásné prožití vánočních svátků, spoustu pěkných dárků a pěkné prázdniny. Ahoj!